Ahoj, vítejte u dalšího videa kanálu Zčeknuto. Tentokrát se s vámi zase podělíme o nějaký ten tip na výlet. Dnes to bude jedna obec, ve které je mnoho zajímavostí, takže jdeme na to. Dnes se tedy podíváme do obce Bludov. Bludov leží v okrese Šumperk a žije zde zhruba 3000 obyvatel. Obec získala svůj název po svém prvním majiteli. Tím byl Blud z Bludova, tehdejší moravský šlechtic. A my doufáme, že to byl dnes poslední blud, který jsme vám řekli. My dnes naši výpravu začínáme poměrně hladoví, takže hledáme nějakou restauraci, ve které bychom se mohli najíst. A tak nějak nás na mapě zaujala Habermanova vila. A vzpomněli jsme si na film Juraje Herce z roku 2010, Habermanův mlýn. Přesně o tomto pánovi tento film byl. Haberman byl tehdejší mlynář. Po druhé světové válce mu jeho nemovitosti zabavili, byl uvězněn a krátce na to, co byl propuštěn, ho zastřelil místní holič. Tedy alespoň toto je poslední verze jeho vraždy. V současnosti je místo jeho vily penzion a v něm je restaurace, kde jsme se chtěli najíst. Klidně nám dejte do komentářů vědět, jestli jste film viděli, případně jaký pocit ve vás zanechal. My jsme měli celkem smůlu, protože v restauraci bylo totálně plno. Takže jdeme dál. Našli jsme Bludoveček, který je na samotě kousek od Bludova. Vypadal fakt rozkošně, už jenom podle toho názvu. Akorát, že tady bylo také plno. Prostě nám štěstí nepřálo. Ještě asi půl hodiny jsme objížděli restaurace v Bludově, než jsme se vrátili opět k Habermanově vile. Zde se konečně uvolnilo místo, takže hurá, můžeme se najíst. My jsme si nakonec dali pouze smažené žampiony, které byly tedy velmi rychle udělané. Obsluha byla milá, takže restauraci můžeme jenom doporučit. Ale podobná rychlost byla i u dalších hostů a dalších jídel, jako například loštický ondráž, což je tvarůžek v bramboráku. A moment, když jsme tak u těch tvarůžků, tak asi zopakujeme minulou kvízovou otázku, ne? V minulém videu jsme totiž navštívili tvarůžkový festival. Odkaz na toto video můžete právě vidět v pravém horním rohu. A v tomto videu jsme se ptali, kolikátý ročník tvarůžkového festivalu jsme navštívili. Dnes vás nebudeme napínat, byl to 6. ročník. Takže gratulujeme, pokud jste zodpověděli kvízovou otázku správně. My pokračujeme dále v naší dnešní výpravě. Nacházíme se u nádraží v Bludově a vydáváme se na cestu k rozhledně Brusná. Řeknu vám to naprosto otevřeně, vybrali jsme si tu nejhorší možnou cestu, co existuje. Respektive jsme si vybrali ve špatném čase. Den předtím dost vydatně pršelo, takže všude bylo hodně bláta a dost to klouzalo. A některé úseky byly opravdu úzké a vedle vás byl sráz dolů, takže to nebylo úplně příjemné. Na stranu druhou jsme mohli alespoň obdívat krásnou přírodu. Já se teď odmlčím a nechám vás se kochat. My vlastně dojdeme na rozhlednu Brusná, odkud se nám naskytne nádherný výhled na okolí. A až nastane ten správný čas, tak budeme pokračovat v našem dnešním výletu. Takže vám do toho teď nebudu mluvit a kochejte se tou nádherou. My se nyní z rozhledny přes Bludovskou stráň přesouváme k zámku,
Ten není veřejností standardně otevřený. Samozřejmě pokud byste zde chtěli uspořádat například svatbu, tak není asi zřejmě žádný problém. Každopádně přilehlý park je veřejnosti otevřený, je sice malý, ale je pěkný. A bydlí v něm rozkošná veverka, tak jenom koukněte a já se zase odmlčím, abyste se mohli kochat přírodou. Když jsme vycházeli z Zameckého parku, tak jsme si všimli, že kousek od vchodu je kavárna v oranžerii. A tak jsme se rozhodli, že si zajdeme na kávu. Každopádně toto místo vybízí k dnešní kvízové otázce. Dnešní kvízová otázka zní: co je to oranžerie? Budeme rádi, když nám opět svou odpověď zanecháte v komentářích. V příštím dílu se zase dozvíte, jaká je správná odpověď na tuto otázku. A my se vracíme zpátky vychutnat si naší kávu. Do oranžerie jsme se bohužel ani nedostali, byli jsme rádi za poslední místo, které zbylo na nás venku. Ačkoliv nebylo zrovna teplé počasí, tak jsme si to náramně užili a káva byla výborná, takže za nás pouze doporučujeme. A my se konečně odebíráme k naší dnešní poslední zastávce a tou jsou lázně Bludov. Lázně Bludov se zabývají zejména léčbou dětské obezity a léčbou pohybového aparátu, ale i dalšími indikacemi. V roce 1924 zdejší pozemky koupil bludovský rodák Zdeněk Pospíšil. Ten z začátku neměl o nějakých léčebných pramenech ani tušení. Každopádně se zde absolutně nedařilo žádné vegetaci, tak si nechal udělat tehdejší rádoby nějaké rozbory a ty ukázaly tedy, že se zde vyskytují léčebné prameny a tedy nechali budovat lázně, které se v roce 1929 otevřely veřejnosti. Čas se naplnil a nám nezbývá nic jiného, než se rozloučit. Věříme, že toto místo opravdu léčeným pomáhá, neboť je zde nádherný klid. Přejeme jim, aby jejich léčba dopadla co nejlépe a vám přejeme krásný zbytek dne. Uvidíme se u dalšího videa. Nezapomeňte také sledovat náš Instagram a pokud se vám dnešní video líbilo, tak také budeme rádi za každý váš like nebo odběr.